mohl bude přejíždět přes běžek, přes severní běžek do Vyrahnesa a pojedeme přes stejný jmený most. Most Nilsa, podle názvu jezera stejný název i mostu. Mostek máme před námi na levé straně. Na dálku měří kilometr 420 metrů a stojí celkem na 21 pilířích. Most byl otevřen v roce 1980. Thank you.